Žáci z 9. tříd mají před sebou rozhodnutí, kam půjdou dál po základní škole. Biskupské gymnázium v Porubě si proto pro zájemce připravilo kromě dne otevřených dveří také den na Bigi. Den na Biskupském gymnáziu zájemci prožili tak, jako by už byli jeho studenty. Nabídneme uchazečům, kteří by chtěli u nás studovat, ať jsou z 5. nebo z 9. tříd, aby si přišli zakusit jeden den v procesu výuky, takže my nachystáme rozvrh 20-minutové hodiny buď teda předmětů, které se den učí, anebo kroužku, které tady máme. Mají tam i setkání se studentskou radou. Na tomto stanovišti se účastníci podívají, jaké máme vybavení v informatice. Jde tedy hlavně o notebooky s technologií 3D zobrazení, kde oni si můžou jakýkoliv vlastně obsah převést do 3D zobrazení a podívat se na něj v prostoru. A také například pracujeme hodně s 3D tiskem, kde studenti si vytváří různé projekty, které si pak i tisknou, nebo s robotickýma pomůckama a podobně. Biskupské gymnázium nabízí po vyučování studentům také řadu kroužků. Pěvecké, tu máme scholu, to je velký sbor, který doprovází písněmi na Přímši svaté. Pak tady máme multimediální kroužek, to je taky velký zájem. Jsou tady sportovní kroužky, ať už volejbal, futsal nebo sportovní hry. Máme tady i výtvarný kroužek, samozřejmě divadelní kroužek tady je. Dokonce někteří chodí do chemických praktik navíc. U nás ve škole funguje už několik let multimediální kroužek, kde se zabýváme filmovou a mediální výchovou, popřípadě i třeba dramatizací. V letošním roce celkem máme o kroužek veliký zájem. Taková zajímavost je, že máme i studenty, pár asi tak 4-5, kteří se zabývají animací, přímo filmovou. Přihlášky na střední školy musí uchazeči letos podat do 20. února a zvolit si mohou 3 školy. Musí tam udělat nějakou prioritu. No a přijímací zkoušky pro ty 4leté jsou 11. a 14. dubna a pro ty 8leté, co do 8. gymnázia, jsou 15. a 16. dubna. Mně se líbí, že je to hlavně církevní biskupské a hodně mě zaujalo, že tady každou tu středu bude mše. Že tady mají tady dobré vybavení. Dneska jsem tady viděla nějaké chemické pokusy. Já bych si chtěla vybrat spíš Gimpl, protože ještě nevím, co bych chtěla v budoucnu dělat. A taky protože, jak jsem tu byla na den otevřených dveří, tak tu byla taková příjemná atmosféra. Mají španělštinu a i francouzštinu. Na Biskupském gymnáziu už studovali vlastně z mojí rodiny. Někteří a byli spokojení, takže proto líbí se mi, že je to církevní škola. A je to gymnázium. To, co třeba není viditelné, jsou vztahy mezilidské, které se tady budují, aby byly přátelské. Taková rodinná atmosféra je tady. Určitě je tady bezpečné prostředí pro řadu žáků. Protože jsme církevní škola, tak dbám na to, aby tady se dostali nadaní žáci, kteří mají nějaký handicap, tak my s tím umíme pracovat. Biskupské gymnázium letos nabírá do 8letého studijního programu 1 třídu s 30 žáky a na 4letý studijní obor kvůli naplněné kapacitě 1 menší třídu.